Hráčem dnešního utkání vyhlášen podle hlasování fanoušků brankář Milan Heč. A Milane, tady je vaše trofej. Gratuluji k trofeji a budu gratulovat i k bodu z derby. Já si myslím, že jsme tady dneska ztratili vítězství. Myslím si, že jsme podali strašně dobrý výkon. Týmovej, drželi jsme to prostě u sebe. Sice jsme měli tolik šancí, ale byli jsme dopředu nebezpeční. Dokázali jsme ten gól dát a myslím, že už jsme měli prostě to vítězství tady udržet. Dnes jste předvedl, řekl bych, dva fantastické zákroky. Nejdřív v prvním poločase jste vytáhl ránu Lukáše Masopusta. Musel jste se hodně natahovat? Tak musel jsem se hodně natahovat, ale si myslím, že tohle jsou krásné zákroky pro fotografii a doufám, že nějaká fotka bude. Stejný zákrok pro fotografii ve druhém poločase po střele Petra Ševčíka? Něco podobného. Jinak co k tomu nastavenému času? Standardka Slávie možná rychle rozehraná. Dalo se tomu gólu nějak předejít, zabránit? Určitě se dalo, já si myslím, že tam jsme měli zůstat stát, víc prostě před tím balónem, možná trošku zdržovat a jít za nějakou kartu a nenechat je rychle rozehrát a bohužel prostě dal tam výborný balón a dokázali nám z toho srovnat. A pro nás si myslím, že to prostě dneska je ztráta. Tomu té standardce vlastně předcházel i možná trochu naivní, neskušený faul Adama Hloška tady u Lajny, souhlasíte s tím? Já naivní faul nemyslím si, prostě chtěl to uhrát. Bohužel, myslím, že fauloval přímo Bořila, který je v tomhle zkušený. Počkal si na to, na lehký kontakt a spadl a byl to faul. Jak pozitivní je pro vás ty poslední dva výkony spartianské? Já myslím, že dobrý, zvedá se to a myslím si, že na těchto dvou zápasech musíme to teďka postavit a doma prozit Plzeň. Ale díky. Díky, naschle.